V CSku je nová bedna a sticker kapsulka s animovanýma samolepkama, tak jsem si dobil na Steam 2500 korun a uvidíme, jestli se nám v dnešním openingu ty peníze vrátí. Začneme nejdřív ambush sticker kapsulkama, kde budeme doufat, že nám padne nějaká ta z nových červených, a potom si dáme kilowatt bednu, který se nám mezi tím nakoupí z marketu. Ano, kontejner, nemusíme na nic čekat vůbec, můžeme prostě rovnou otevírat. Já mohu chci úplně cokoliv. Chci cheddar creek, lid, anebo cokoliv růžovýho a červeného. To je třeba půlka samolepek. A máme tady kolik? 15 pokusů na samolepku, tak pojď. OK. Minecraftový kondom man. Tu. 3, 2, 1, jedem. Kámo, připadám si jak Onepixel, když tady mávám těma rukama. If found, please return to... Trash samlepka. Fuj. Co, jedeme dál. Old school. Nám padla old school, to by bylo nádherný. Tady se prostě hejbe ta zbraň a kouká na celý bečkový side. Pojď, něco. Znova tahle ta stejná. Chat, potřebuji, abyste všichni napsali red do chatu. Chceme červenou bednu, teda červenou samlepku. Já jsem úplně, kámo, je to úplně mimo tady z toho updateu. Pojďme. Red. Tady ta lid, no tak. Dej mi aspoň tu lid, aspoň tu fialovou. Zatím nám padly samý modrý, kámo. Ať mě tahle ta hra neskemne, please. Tum. Pojď, dělej, dej mi červenou, profit jak svině. Nevadí. Valve podle mě zvětšilo šance na to, že ti padne modrá. Unlock container, jedem. Boom. Tyhle, tolik cheddar creeků projelo a padne mi takovejhle hnus. Už máme jenom 7 tady těch samolepek. Boom. Hello there. Tam projela tam ta červená, to oko tam projelo. Vžum. Chat, za kolik se prodávají teďka tady ty červený samolepky? Teď se budou prodávat za raketu, jo, samozřejmě, ale... 20 euro třeba? Tyhle, zase tam projelo tolik červených. Ne, tady je ta růžová. 3, 2, 1. Další open, please, červenou. Tyhle, dvě červený vedle sebe. A oni mi nedají ani tu blbou fialovou, Ho. Dej mi fialovou. Vsadím se, že na tu úplně poslední nám padne prostě červená nebo růžová, jenom abychom to klačnuli úplně šíleně. To mě pořád bejtí, pořád mě to bude bejtit a nic mi to nedá. Poslední a pojď. Kilowatt case, koupit. A máme jich tu, přátelé, máme jich tu 10. Cink. Jdeme otevírat první kilowatt case opening v CZSK. Máme jich tady kolik? Měl bych jich mít snad 11. Od ignorování 50 bitů. Sorry, Benny, děkuju moc za 50 bitů, šéfe. Sorry, jsem moc hlavou jinde. Chceme kukry knife, nebo chceme akáčko, vipo, 5&7 bych bral. 5&7 nebo cokoliv růžová a vejš. Pojď, kámo. Please, dej mi něco, pojď. To jsou drahý bedny jak sviň. Otevírat bedny, no, 5&7. Dáme to ten nejhnusnější fialový skin, co vůbec jde. Just smile, ale je to fialový. Už tady jsme na tom líp než těma samolepkama. Jestli si tímhletím nezasloužím odběr, že teď už po druhé dobím peníze na Steam jenom proto, abych pro vás mohl udělat case opening, tak kámo, nevím. Hitní odběr a dáme 100 000 odběratelů. Snažíme se dohnat Tom Tého se skifem. Tak pojď, pořád platí to stejný. 5&7, nebo cokoliv růžová, vejš. Please. Pojď. Nejvíc hnusná věc. Já chci, kámo, tady to AWPčko. Vždyť to vypadá prostě jak úplně z Valorantu, kámo. To je, přísám, tohleto je operátor z Valorantu. Tohleto USPčko, nádherný. Tohleto bude drahý, i když si nemyslím, že to je tak hezký. Kámo, když mi spadne na zem, tak se to rozbije ten kalach. Zeus. Jo, Zeus. Black Lotus, kámo, jo. Black Lotus, ten mi taky dej. Cokoliv z těchto těch skinů, nádherný. A nebo kukry knife, kámo, kdybych měl kukry knife, tak instantně ho prodám a budu milionář. Turu, to vypadá jak klasický tady od prarodičů, přesně. Zase ta 5&7 kapila, úplně vedle, kámo, přesně vedle. Pokračujeme dál, v klídečku. Výdech, nádech, ztraty. Když jsem poprvé zapnul CS2, tak jsem dostal rukavice. Teď je čas na to, abych dostal nůž. Dej mi nůž, Gibne, smiluj se, dal jsem ti do CSK tolik peněz, do YouTube, dělám tady každý den content. Na tuhle hru, která tady pomalu, ale jistě umírá. Můžeš mi něco vrátit? Please, ne tuhle, to je disaster, to je úplný disaster. Když všichni napíšete kukry, tak mi padne kukry knife. Ale bude to fungovat jenom, když všichni dáte i odběr, jo? Pokud nedáte všichni odběr, tak to nebude fungovat. Please, kukry. Aspoň je to hezký skin. Tohle je první hezký skin, co jsem dneska dostal. První hezký skin. Lightbox. Prosím, prosím. Kukry, kukry nebo růžovou. Růžovou, aspoň růžovou. Jestli se vám líbí tenhle skin, jestli je podle vás tenhle ten skin hezký, dejte like. 3, 2, 1, BOOM! BOOM! Jedem. Projela červená, projela růžová. Please, ne. Kdyby to byl aspoň Statrak, chápeš? Teda teď, co to je za update? Nový mapy, opravený gameplay, nový herní mod, nová bedna, nový druh nože, nový skin na Zeus, nový samolepkový systém. Můžeš nalepit až 5 samolepek kamkoliv chceš na té zbraně a můžeš je otáčet. Quick open, vůbec kámo. Za každou tuhletu bednu platím 200. Za každou tuhletu bednu vyhazuju takhle 200 z okna. Nebudu dávat quick open, potřebuju content. Neotevírejte to teďka takhle brzo, to dělají jenom blbí youtubeři, jako jsem já, aby měli content. Pojď, please, jedem dál, jedem dál. Jedem dál. Až tady s tímhletím skončíme, tak budeme ještě na CSGO net otevírat. Takže se nemusíte bát. Musíš třepat tou bednou? To nejde. S touhletou bednou nejde třepat. Ale líbí se mi název Kilowatt Case. To je cool docela. To se hodí k tomu Zeusu. Kolik dělá té nové zbraně? Ta bedna teď sama stojí 8 €, takže se vůbec nedivím, bych se nedivil, kdyby ty zbraně stály hodně, protože ještě se nestihly otevřít. Teďka je to všechno vybůstěný, kámo, vždycky, když je nová bedna, tak ty ceny jsou prostě takovýhle a pak to dropuje dolů, že jo. Ale já jsem třeba tuhle tu bednu koupil v noci za 20 €, protože jsem blbej. Myslel jsem si, že ji otevřu hned do videa, ale nakonec jsem to neudělal. Pojďme otevřít další, přátelé. Jste ready? Jste ready? Jste ready? Mám to jít otevřít? Mám to jít otevřít tu bednu? 3, 2, 1. Pojď, please, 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 kámo. Ten Black Lotus o 2 sloty vedle, Black Lotus o 2 sloty vedle, to je škoda, to je škoda. To case opening nebo zatím splachování peněz do hajzlu? Zatím spíš je to splachování peněz. Další Kilowatt Case, unlock container, máte to sluchátkama a pojďme. Please, poslední dvě, kámo, poslední dvě to jsou. Jsou to poslední dvě. Dřív než otevřeme poslední Kilowatt Case, tak pojďme otevřít 3 ambush sticker kapsulky. Tady nám nepadla ještě ani jedna fialová, ani jedna růžová, ani jedna červená, nic, prostě padají samý modrý. Hele, ta samolepka je cool docela. Představte si, že spíte a prostě se vám zdá o tom, že na vás v noci naběhnul tady tenhle ten skin takovýhle Zeus, kámo. Tohle na tebe naběhne, kámo, no má noční můru, abych vyskočil z kůže, kdyby na mě přiběhlo tohle, to vypadá jak nějaká oživlá blbost, úplně. Máte pravdu, 2 prsty na sluchátka. 2 prsty na sluchátka, unlock. Pojď, pojď. 2 prsty. Co to je? Tahle bedna nefunguje, přísám. Ambush sticker kapsule normálně nefunguje, z toho padají jenom modrý. Poslední sticker kapsule a potom kilowatt bedna. Ne, nepadne mi jediná fialová samolepka. Nepadne. Sinners Esports, aspoň má Gaben na burgery, ne asi. Reklamní přestávka, přátelé. Kdybyste se chtěli zlepšit v CSku a nechtěli vyhazovat peníze jenom za nudný skiny, tak se můžete připojit do mojí Counter-Strikeové školy cspro.cz, ve které vás trénujeme já společně s profesionálníma hráčema, kteří se účastnili mečer, jako například Zuris, Kapsen, takže tak, cspro.cz. Poslední Kilowatt Case. Prsty na sluchátka, všichni doma, všichni doma, 2 prsty na headset, všichni. Co sledujete? Musíme se všichni spojit, všichni se spojíme na tuhletu bednu a teď jedem. I ti, co sledují video ze záznamu. Máte to ready? A vy, co nemáte sluchátka, tak 2 prsty na repráky prostě. 3, 2, 1. Kukry! Dej mi kukry! Kukry nůž, prosím. Kukry se vrací. Pojď, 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 něco pořádného.